Ľudce, kukajce, parobka z výhodu tu máte. Ja to takto vediem, tu s Kubom. Hráme bowling, máme date. Skvělý to se nás jebal. Takže máme double. Asi je to date, jo. Konec závazně, uvidíme čo z toho. Konec už bude mimo stream, jo, to je na jiný stránce. Jo, to mě vyděřím baterka, no. Ukážeme, jak se to hrá. A ty začínáš ostro docela. Víš, že byl první strike hneď. Počkej, ale možná pojď svoj telefon, já potřebuji to na komentu, že to napísal. Tak já to právě... Aha, Tubi, zdravím všechny parobky. Parobky, dneska jsem se dozvěděl, že mám přesunout to video na příští pátek až. Však dojdi sem do Žďaru nad Sázavou. Nevím, jak se uděláš. Cože? Nevím, že na Žďaru nad Kvůli tomu jako nepřišel? Kvůli tomu nepřišel. Lebo mal brigádu dneska, tak... No ještě ne, jasný. Čák. To je dika jak. Že napsal, že 50 km, že si mu to nechce. 50 km je v pohodě. Dojdi normálně sem, to je moc daleko. Však to si za chvilku to... Je to strike. Jak začít, prosím? Matka nepůjčí auto, ale však choď autobusom. Já po těma půjdem na stanicu. Chceš? To je dominace tohle. Co to je? Zapneš stream a už To je stream. Ty vole, to háčeme strajky na strike. No far, na druhom. Škoda. Jinak Kubo teraz hodil s tým. To by si ma za koľko, za polečko by si tu bol, ne? Ja by som po teba skočil na autobusek a hodil by som ťa sem. No tak chceš. Každopádne aj tak vítaj. Pozrieš ešte, je fakt vidieť takto šedák to je? Co? Je fakt vidět, tak to blbo, či tak tu je? Takže jste viděl na streamu. Jo, či to tak, nebo to docela... Já se nemyslím. Pozrieš na to, prosím. Na telefoně, ne? Protože si myslím, že oni tam četli to prostě na obraz, že to má jasná video. Jo, tak to je. By to byla blbost, že? Ale já to... Dost možná na křivo. A jako vadí ti to, že to je na křivo, nebo je to všude? Počkej, je to nakrivo? No říká, že máš trochu na křivo phone, ale nevím, jestli to jako tak vadí. Počkať, takto? Lepšie? To možná máš... Velkou kouli. Jo, Kuba tam ide 14, najťažšie to na. Je to lepšie? Tubi. Ty vole. Nice. Jo, díky. Mama, já ďalší známku, kam ti neverím. Čak autobusom, hovorím. Ale v pohodě, dobré, chápem. Nechce sa ti. Neodrazilo od sebe. Dobře, jdeme, jak se rozohráme. Jo, teď jsme se jako rozjeli, to je extra. To se přijde tak profísk.
Paket los, jo, čete. Ale jako docela to popadalo, že to šlo do boku. Jo. Tak jo. Hej, tak jak sa máš tu, Binko? 3 lidí OCD v akci. OCD v akci. Jak si máš tuby? Som videl, že si streamoval nedávno. Som sa chcel pozrieť, ale už si bol offline. Už to nejde. Už je konec. Čo z animácie tam hore hlavne? A ty jsou dobrý. Jo. Ty vole, dobré. A no aj na tebo vediem trošku, ale to iba kvôli tomu strajku, podľa mňa. Můžu pak víc po tom strajku. A ty si tiež dal strajk, ne? Jeden. Ja tiež si dal strajk. A ja som dal jeden. Možná takhle přepočtat. Čo? Ja som dal jeden strajk. Jo, dobrá. No, nestíno. Jo, jo. Pak to bylo, ale to byl největší střed, takhle se... Oni byli ještě nějaký za nima, jsem byl. Áno, boli no. Tak jako rozradilo. Áno, ďalšie dve tam boli za nima. Jo, hodně dobře. Nice. No kámo, to je prostě... Okej. Ty ale počkaj. Škoda. Jo, se kejve, ale... Ale bola dosť rozkývaná. Je to tě pre... Chirurgickú presnú strelu. Ale náhodou... Tesne. Tesne. Ale si dobrý. Já bych se zastavila tohle než látek. Já si nebudu rád. Cheatuje. Pojď zase? Ne, nejdem. Kdy to není fér. Nice. Tak to jo, vole. Čím to hází? Osmičkou. Osmičkou. No to je presne mezi 6 a 7, vieš? Ten zlatý To stred. nedá ani prsty. Čo? To nedám ani prsty. Akože je to tesné, no. Zkusím. Tak si jo, tak skús. To mi zobere. Starou prsty. Jo, no. Pôjdeš spodne s tým míčom. Ale ne. Možná to bude touku. Precizná, ne? Když bylo extrémně se to mezi. Jo, to bylo super. To som prišiel presne. Ale klid s těma strajkama, no? Nechci být zase tolik pozadu. Ja to skúsim. Děkuju. To ocením. Super, ano. Navázat strajk. Jak sa dáva strajk? Sleduju se. Tak pozerám, no. Ty vole.
Ale to je tak těsné. No. Ale jako viděl jsem potenciál. Dobré, Kubo. Nice. Pěkně. Přijde, že tyhle ty, jako když chci dát přes můžeme si nějaký pomalu. Já s ním máš už skoro půl. Co? Musíme se ti spadnout, že? To nástroj. Tam píše? Paromek. Takže? Paromek. Nechci flexit, ale já jsem strike, jo. Dal si stroj. Ty jsi dal strike? Jasný, já teď potřebuji tu. Předtím jsem taky sundal všechny, takže to bude bodu. Prostě jedna. Ale já teda zdraví všetky. OK. Já pozor na jaký. To je ta jedna, která tam zůstává, teď všechny. Jo, teraz Jo, už chápu. Krásno, ale skoro. Jako plán byl dobrý. Dobré. Úplně se tak pokloníš tomu. Jo, já si to úplně. Jo, jaký by si hrál teknu. Co tam Jo, pozadí, jo? curling či jak? Jo. To se nedá. Hraju závodní. Vyhrál jsem to. Samet náš doma. A ty jsi na domů. A jo? No to jsou ty strajky. To udělal dobrý zvuk. Ne všechno. OK, dobré. Jsi měl šťastí, to bylo čistý. Ne, to bylo vypočítat. Jednička z geometrie. Jak se pokazit? Co jsi tam sem? Prosím. Počkej, to je konec? Co to je? To jdeš ty?
chyba zase. Ale už je to těsně, už je to těsnější. Co? 1-0, hej, 1-0. No to predtým to sa nepočíta. Panula. Osmička taká je násilná. Šestková sedmička. Máš tam dvě, no. Jo. Je tam Lepší skóre, jo. Teďka jsem jak jsem se že jo? Jo? Začínáme tady. Chceme takhle. Pomalu. Kousek. Kámo, to je už jsem tady tu byl. Musím ti to napsat. Máte poketat s tube. Musím to napsat. Tubi tam je? Tubi. Bro, nečteče. Kámo, ale však si bola chvíľku preč. Bro, teď jsem byl za mami, jestli mi půjčí auto. Autobusy jsou plné na pič a Borka, že by mi to půjčil, ale že hlasně kroupí. Já chtělo by to mikrofon, pane Parobek. No však keď ti ho půjčí, tak pojď. A krupy, prosím ťa, krupy budou až okolo 7 a Kuba už potřebuje jít na 6:30 preč. A krupy boli hlavně před 2 dňami. Včera, či kedy. Sorry, ja som hádzal. Nečítal som. Potom u toho Kuba. A že mi ho půjčí. No tak pojď, Kuby. By the way, já jsem až teďka si uvědomil, že když přešlápneš, tak to zapípá, jak to dělal takový ten, co jsme z začátku házel, já to píplo. Jo, já jsem přešlápnul. No já jsem nepřešlápl, a já jak dopadám, že ho dopředu, já jsem tak dostal ruku, ale to píplo. Píker z boušky, kámo, pojď, přijed. Dáme triodate. Jo, jasně, jasně. Hej, to vypadalo, ty kouli to odrazí do toho. Ano. A už to je, už to tam... Ale jak padá. Tak oni mají prsty stále. No ale že hlasí Borky jakože GG, hold on GTA, ask again, another one. Nevím, kámo. To bude babička. Tak že neprídeš. Takže je to v pohodě. No nič. Ty mi dávaš nádej. Ty mi dávaš prostě nádej. No sa to lepí asi na to, ne? Jsme to první hrou zaplatili. Kazem to určitě stát.
chlapci? No. Na poslednú chvíľu. A je to tak strašné? Poslúchať to? Ale cením. Cením. Proste súcitíš so mnou. Jo. Nenechávám tě. Jo. Dobre, to je ten date proste. A teraz tam hodí strike, ne? Nice. Teď se mi to začíná hrozně kontrolovat. Já jsem kult, extrémně jsem uvařený. To Jana chtěla ten stream, aby se to bylo koukat. Ta žena? Jo. Však budeš dělat, že to potom dělá. Ale jsi začal snažit. Však začal hrát, že tam to ale ještě jsem na... Kamo, teď se mi ukázal počasí, že tolik boží nemá a typka, že začne myslet nějaký další domov. A nechaj to tak. No. Aspoň si zkusil. No? On nám dal tam nějaké efekty na neonu. Jaké efekty nám dal? Ty vole! Ty vole! Tak jak za mnou přišel, že či mi dá nějaké efekty, tak jsem připravil. Nice. Tak to se dá. Jo? Jo? To je dobré. Ale teď je iba o jeden bod. Na ty dveře. Já se tak teď půjdu do něj, koukám. Tam ní, Jo. Tu by nebuď metro. Co je met? A met tak mi... Lepší, super, díky. Tak ať mi to řekne, že mi to prostě nepočilo. No asi, tak já to mám těž podobně s mou mamou. Ale to většinou hned za všetko povie, že mi to nepočí, takže je to v pohodě. A jinak jako sa máš, Tubi? To by bol na tvojom streame, ale už si nestreamoval, som nejak neskoro to zapol. Tu asi má hoďku a pol. Vyšiel potom, že som videl tú storku. Jo, to je insane. No problém s tým, že jak to hážem, že to prostě hážem. Ale jinak je to... A začátku taky konečný. Tak tohle ještě světilo. První strike. Sila. Tak pošli. Děti přebereš? Ne, já dost žiju, už to nechci. Tady dá přitom. Ne, jsi přišla. Jednou tam větra.
Ale to se tam fakt Ale to celá. Tak jo, tak jo. Já jsem chtěl naskorovat. Víš tam něco? Co? Víš tam něco, Toby? Ale tak dneska dáme 100% stream. Já to teď mega jde, Jo, to se to. Teď tam vecky. Je tam, no, to je to Takhle, že to právě jako asistent má takové jako rovně. Kdyby to chodilo rovně. Jo, no. Ale totiž, jak když šli hrát, a on to stále jde rovnou. No. Já bych to nedokázal takhle. Ono jsem to dohrál a několik jsem neměl další plán. Nechal jsem si začít povat next chapter a stejně tam skoro nikdo nebyl, tak jsem to vypol po hodce. Slohovka srdě, v pohodě, kolik máš písať. Dúfam, že mají dobré počuť. A tak dneska bude 100% stream. Tak. Zas jedna. Já to vybalen. Je potřeba aspoň na smajka, aby tě nehnal. Nena. Já jsem To se trošku rozhodl. Ta osmička, protože neprodal to osmičku a potom zatím to půjde. Se vyměnili. Ještě skoro. A tím to bylo to být, tak bych to dělat. To by nedělali. Hrozně dobrá kniha, to bude největší a nějak. povede, tak se tady jestli to nepovede jak teďka, tak já jsem se začíná. Zase. Teďka ty, jo? Ty doma kolema. Počkej, to a ty snad měla, dal to Kuba. Dělá to za mě. Cože? A to bylo, to taky dávali svítí. Takové. To tam tak nějak bylo. Já nechci proti tobě hrát, ty smurfuješ. Aspoň někdy tě možná potěhat. Ne. Jsi poslal link? Jo, já jsem jenom napsal, jak se jmenuješ. Jo.
já jsem jí pak zapomněl napsat na kiku, že jo? Takže se za ní to jako... Já tam si nějak nemástral, protože je to takový dolů. Jo, bylo až to docádě, no. Já nechal pošlat. Co? Vidíš, to je kolo, ne? Nemám, vzal jsem za tebe, no. Aha, jsi vyhádzal, no. Pohodě. Pohodě. Máš už 40 více, že? Jo. Já ti to připočítám, keď chceš. Jo. Ajajaj. Where is my skill? Ajajaj. Ajajaj. Aspoň dobre. Jedna. To navýšem skoro mám, no. Takže jedna. Jedna. Taky na prdel. Ty jsi mě dal na prdel. A jako, čím se zase máš, no? To je říkáš, čím se zase. Já jsem to tam. A ty zase to první. No předtím jsem měl kilečko jako 60, to nechápu. To by nesměje se mě, že ne? Já ty žlábky házím na schvál, abych ho nechal vyhrát. Jsem ho poprvé úplně rozdrtil, takže nemám šance. Ten noob, já co teď vyhraju, sleduj tak. Tubinko. Zase to je. Nová hra, nové já. No áno, áno. Jedna je, no. Dal som mu teda šancu. Len to svetlo úplne pomohlo tomu streamu, že je docela... Dude. Je to fakt hodně jako líbí, jo? Akože zrni to, víš? Ale tak nevadí. Nemáš nastavení oznámení. Na telefóne to tam nejako nejde, kámo. Ja som to už skúšal. No nastavať, ale nejak sa mi to nepodarilo, prostě asi som retard. No. Teď mi to fakt nejde. Jebe. Vážne to nemám. Nemám nastavené na telefóne. Počkaj, ale tu víš, ak ty si dal ten? Tu by dal, zase budeš dělat ty dané. Ty gay. Musím dělat. Tu by dala Saba. Tu by už to ujde, děkujem ti, Kuby. Ale alert som už skúšal dávať hlavne na telefóne, aby to tam nejde dať, ne? Já se to neznám vůbec. Tak, sorry. Ale ďakujem ti, Tuby. Ja ti ho vrátim. To by faníš mě nebo parobky? A jako rozmysli si, co řeknu. Ale jako i tak si jde docela dost. No, to tam ostali. Já nevím, co děláš špatně, co ne? A neviem, to prostě se neviem. F do čtu bylo znamení. F-ko. Přesně tak. Sorry, Tubi, ale já ti tam ten sabu nějak vrátím. Som ti už sa minule, ale už tam nebol. Ale teraz nedávno. To si streamoval, tak som ti chcel hodiť saba. A to si nerobím srandu, vážne. Chcel hodiť. Yes, vy. Drží mě. Kámo, jako... Asi děláš dobře, že fandíš parobky, protože já jsem dal první dvě hry úplně ultit a teďka jsem začal hrát down. Pro mě tady prostě smurfuje. Jsem rád, že mi dávat šanci.
Tady to nejde, to používá tak. Brový plčíc, asi tak. Takže ty game musím naučit. A tebe to jde na IRL? Bro použil všechny skill pointy na Rocket League. Jo no. Že ty si použil všetky skill pointy na Rocket League. Co? Si použil všetky skill pointy na Rocket League. Jo. Na CS ještě samozřejmě. Až na CS, no, až na CS je dobrý, Kuba. A tu hru, kterou ještě nemáte. Počkať. Valorant. Všechny skill pointy v téhle 3 hrách. Vieš, že nemám rád, ale ako proste neťahám ma to hrať, no. Jo. Tak jo? Resetu staty. Reset. Ale ešte hraješ Roblox. No, tam nejsou žádný. Třeba by sa. Valorant. Nebo i Globex. Jo. A ty máš desiatky, ne? Já se s tou špičkou na to, když tam nedám ty prsty, jak mi to hrozně nepřijde. Zbrové plčí. OK. Tak jo. Abych ten... Já toho smyčku schválně zkusím. Tak zkus. Roblox hraju, když rageuju. Abych tě kopl vyplacel rychle, no. Jsem rád, že jsem to zkušel. Jo. Pokus dobrý. Ty vole, dobré. Nice, Kubo. Ale tak dobré, dost dobré. Ba. Jedna svině? OK, to by teď mě vylekal, teď to netrefil. Čo? Už je niečo? Ja som mafia, chceš... Aha, Oh no! Ty vole, dobré. Jak Argentinec, jestli jsi to viděl, tak bylo se, já úplně to filmu vám dostal. Clip farming. Doufám, že jsme to klepli, to byli. Už budu sticha. Yes, ale strašně dál, kámo, takovýhle strajky se nabíjí. Cože? Do helmová žlebu som to. Jo. Říkám, to by na mě musí buffat častěji, co jako. Můj čas za závit. Už jde? Ne, co tam? Já jsem si, že to... Koukej se dva lidi, tak já nevím, jestli jeden z nich je nebo ne. Je to možné. No tam podle mě budeme krčet, takže nemůžu pát. Aha. Už budu sticha, ale nie je v pohodě. Dobré. Ty vole, dobré. Tak to tam... Tak se cítíš, jo? To tak jo. A toto nechápem, že to nepadlo. No, výhoda trošku. Zas. Proč mám Reber těch dal do bowlingu? Yes, kam. Ne, že jsem predal Reber, dal jsem ty skill do bowlingu, jak jsem dal ten sraný.
Jestli. To je GG. Oběhám a ten šmejt. Badari bude a všechno to bylo dobré. To ten buff, víš? On dostal buff. Ty si dostal ten buff teraz, víš? Co? Jsi dostal buff. Tu by ti dal buff. A jo, nějaký buff. Bubu. Unlucky, unlucky, Ale já jsem unlucky. se ho musel dát. Close one, close one. A jo, bo trošku. Je tam občas dáš takovou mordy. Co? Tam občas dáš takovou mordu dobrou. Tam padne. Bu. Je to by potřebuji lepší bábu, že to. To mi nedělá. Nejvíc prostě goofy. Nemáš něčeho robiť goofy, já nevím čo. Nemáš něčeho robiť goofy. Něco goofy máš robiť. Ale ne. On nemyslel toto. Ale tam máš desiatky a sa divím, že to nepadne na strike. Co? Že tam hádžeš desiatky a niekto jak môže padnúť strike. Nevím. Hádžeš slabšie, no. Nevím, jako jestli je lepší dát takovou ještě větší ránu nebo menší. Čím väčší naraz, tým viacej, ne? Sa to či? Jak jde, no, jak jde. No tak poď. Dáš točenu. Helmu šlep zas. Top stroke. Jako babča. Na podrku, písal. Je jako babka oboma. Ale už jsem to takhle jednou by the way házel, jo, byla tam, jsem jedna na středu, tak jsem to takhle hodil, jo, takže don't worry, až mi tam hodím na první straj a pak to dodělám. Neblázen. Zas dál. Ale teraz tak chceš? No tak jo. Michael Jordan na treftelku. OK. Počkaj, poď na bok. Nová strata. What the fuck? Tam ostala jedna. On to dá? On to dal. Fakt, jo? Tak to ne. Vyšlo to brosky. Je to takhle lepší, jak babička mezi nohama. Už nezajímá. Ale já jsem přidal down než takhle. Tam masí zas. To vlastně pušťa. Koukám. Vlastně to jde, víš? 10 by se to nedá. Já se tam někdo můžu skopírovat, víš, to trošku. Se to dá skopírovat, ne? No. Tak prídeš na to a teraz toto iba hore skopíruješ. Si to pridal na story, tak Něco? keď si to pridal na story, tak to by nedalo, ale to je. Já jsem zase chci.
ještě skvadě na Discord. Wait, what? Máš to liquid? Oh my god. Když se slyšel na skok, game up. Game up. Já říkám, když chodím jít zoprava, tak se to dotočí doleva. Tak to ne, Kubo. Mohl rovno dať medzi nohami. 360 na skok, no tak to uč. 360 na skok. Co? A, vydal som. A teďka... 2-1. Tak je to potom ličná, jo? Já to taky mám nějaký nápad. Granny byla lepší. Real kámo, teďka mi to našlo. Granny better prostě. Čau profo. Čau profo. Na to zase ještě, jo? Yes. Hej, to mě uvidíš, až půjdu na řadu. to trošku netrefe prostě. Zval na to Má ťažšie. to na babičku? No dal som to na babičku. Dal som to dvakrát na babičku. Serus. Profau. Jak sa točí se? Ja? Profeu? Profa. Na babičku to ide dať. Na babičku preto, lebo je to jedna babka, ktorá tváře takto. Asi babička. Ne, to tam je, no. Let's go. On to dá. To dá si došla. Dá si. Právě boys. Můžeme ještě jak jinak to tam dať. Prostě takhle to tam dať. Poslať. Jako to by taky mohlo jít, ale. A to si myslím, že bude dobrý. Prostě si stříkl? Shit. A ještě dobře bral smyčku. A ještě mám na trafit. Nevím, no, profo, jako. Dobrá gira, děkuju. Mým borka. What? A jo? Jo, takhle, už chápu. Babičky to hážou líp než Ještě nechám. nevím, aby to Teraz áno. No teraz to trolíme na schvál. Vedle, no. Kámo. Let's go. Tak jako škrtnout, aby si nestímal. Ty si hodil smyčku, ne? Že? Jsi to hodil takto? Jo. Jo? Jsem to právě pustil, aby si nestímal. Jo, no, tak to máš dobré. Opa. Chápu, jak to může mít rotaci. Ale to dělá někdy. Jo. Já bych byl teda asi hodinu mě tak kecát. A som ti jednou znovu slyšel, že kamera, že si našli to. A to potom se Musím být skoro. Ne, kámo, já píchem. A když tuhle hru nevyhraju, tak plním nejlehkovanější jakoby úkol. Já mám teraz handicap. Já jsem jim řekl, že jestli teď prohraju, tak plním nějaký nejlehkovanější úkol, který je... Keď prehraješ? Ja. OK. Dobre, tak dáme to isté.
Dragun? Cože? Kdo je Dragun? On už taky přišel? Ne, neprišiel. Ale že píše, že... další kamarád z toho Discordu. A tancuješ Gangnam Style. Je to se tancuje na nějaký typical. A to vlastně a ty nehraješ. No nic, už jsem to udělal teď, guys. Yes? Je to. Úroveň strapnění tohle. Už mám... Udělám to celý ten. Už nebude, co to jmenuje. Jsi za strike? Strike? Já myslím, že to myslu. Já jsem tě... Jakože já jsem nečekal, že to bude strike. Ale padl nějaký strike, no. Oh, did it. Yes. Krása. Já jsem taky dopředu, Jo. nefilmuji. Já jsem taky nepředu. Jakože takto? No, jakože já to až takhle, já jsem to jako držel takhle. A není mi to moc žádný grafický. Jaký radši. No, ukáž to ještě raz. Že máš urobiť potom stojku. Stojíš jako v tom záleku, nebo co? No pritom asi jaká, že to asi nedá, ne? Že co? Že pritom, ne že máš urobiť stojku, ale asi potom nejak hádžeš, tak to sa asi nedá. Super fitting. Nice. Pekne. Remote? Skapem. Profo, ty budeš vědět, ty koukáš na fotbal. Ale já to neumím dělat tak, jak kámo ten. Jak Enzo. Ten to mega na farmě dobrý. Cože? To máš červený X-ko. Ale proto jsem to dal až na druhou. Nebo ne? Dal strike? No, máš tam čárku. Já jsem to poprvé hodil do žlábku. Jo. Blind 360 Granite Strike Snap. Mám dělat si jako oslavu, profo. Mám to dělat jakoby Blind 360 Granite Snipe. No to asi nedá úplně. Ještě blind, tak to nejde. Tak poslušně domů. Ty se jakože chytej. Keď padne strike, tak robíme silu. Keď padne strike, tak dáme silu. Já jsem na jiný straně. Ale na jednej strane to nevadí, už tam není Ronaldo, tak to môže byť jedno. Já už jsem chtěl dělat si. Ale tak až bude strike, to musíš dát. Ale tak to takové. Jak ty to vlastně děláš tak na ten gol? Co? Když to dáš na ten gol. Ball strike. Já nedělám. To by říká, že zruší subscribe, když to neuděláme, ten 360. 360 ruší. A tak to jde bez toho blindu. Bez toho blind. Nebo je to bez blindu, ale udělá to. Actually? Jo, je spokojený, je spokojený. Je spokojený. Nemôžem to sú ľudia tupí. To by si sami urobil. Sorry. Bez blindu, jo? I love you. Levačkou. Tuby. Levačkou? No tak, počka, tak jo. Levačkou. A náhodou, počkaj, uhni. Dobre. Já jsem vlastně levák. Levák. Ty jsi levák? Dobre. Ale jdeme to s tou levačkou líbí. To nebojím.
Co? Jo, já jsem takhle švihl prostě tou levou. No, vidíte, já jsem lepší levák. Já to mám oboma rukama, jako nechci flexit. Víte, když máte tak velkou anakondu a použijete ruce, tak se naučíte oboma rukama. Jsi jako ručník, jo? Já jsem tak vždycky řekl, že se máte na to Bojovou ručník musíme dát bacha, keď to je s oboma rukama. To znamená, že stačí nájsť diery a to bude s oboma. Ty prostě stačí diera a vieš to s oboma. Je co? Ty prostě stačí díra a vieš to s oboma. Zase na Six 7. Počkať. Tam nevidno to hajzlu. A vlastne do hajzlu 75. Keď to akorát bolo vidieť už, tak tu šla 75. To je škoda. Jak to zlepší, že by to nebolo? No, asi takhle. To právě už robil svůj. No. Už jsem dělal. Už to bylo. Už je dobrá morda. 57 jsem kámo už taky dělal. Úplně na úvod. Absolutně nejde. Mám šanci. Dole klobouk má jeho ruce, to je strašné. Jak nás tu levačku, mi to přišlo za dobrý. Jo, levačko ti to šlo, no. Pozri tam. Tak už ne, no. A 14 si tam hodil, tak čo si čakal, no? Ani to nechci. Skoro strike. A ta 11 ti funguje dobře. Teď bude koučo. Teď je. To trolíme, tak nám to... Jo, já jsem totiž to zapomněl, sorry. No, to... Tak teraz su! Su! Já, fakt? Aura Plus? Ano. Milion Aura Pro. Milion Aura. Budu krát klobouk. Jako jestli, abych s tím kloboukem házel? Oni chcou mít, oni chcou, abych ten klobouk dal. Tutaj. No tak už to ví, bro. Mám s tím házet, nebo? No, what? Protože jí to nesázelo. To je vadí, klidně si ho vezmi. Klidně si ho vezmi, keď chceš. To nevadí, klobouk. Já čekám, jestli chci, abych to... Jo. Na čo ho lákáš? Profil. Až to se tam... Ale všejdeš zas. To už jsme na říct, ale to, že už zase tam točil. To je taková animace. Ty, keď to trolíme, tak má to kilo.
Hej, práve Luka ti hodí Instagram. Co? Ať si dá Kuba na hlavu ten klobouk. Smerom na hlavu. Jo, máš kilčo, no. Tak 2-1. Beťar, som párou. Škoda, že to nie je tak dobre svetlo. Že to nie je. Tak, teď jsem mu dal na prdel, já předtím dal na prdel mě. Tady jdu 2-1 na hry. Bro, takhle začne prostě. Krávo, takový začátek. Nice strike. Tak se začíná. Kovboj, vôbec není kovboj. Nemôžem pozrieť Instagram, lebo vypnú potom stream. Chápeš? Kámo, sorry. Ja streamujem cez svoj telefón. Aj. Unlucky. On zaplčí ty, písám report. Áno, jak mi to tam nešlo. Prvé dúfam, že tú fotku, co som poslal, dáš na story. No pošlem to, ale... Neviem, čo si poslala, sorry, kámo. Nemôžem, lebo mi to vypne stream. Kámo, 2 strajky za sebou. Dáme strajky a netrefám ani Nice. Až posím, jo, ja si to pozriem a to potom ukážem. Čo si to poslal za fotku, dúfam, že to niekto pičemne. na tom story ještě něco lepšího. Mně by to nepřišlo krásný. To je prostě insane, že Bro na mě zaplčí. No way. Ale to dobře sundalo. Ja som tak želka. No, tak chcípla, no. Tá podľa mňa sa zlomila tam už. Tá fotka vyzažuje energia chemii dvou lidí. Ty vole, ale dobré. Nice try. Veľmi emotická. Ajajaj, no. Nice. Let's go. Já jsem pitvar na roši. To je ono. No, on pak přišel ten typek, takový frér, jako co to obsluhuje. Řekl, že vám klidně hodí neoné, takže to máme tak rozsvícené. Ale jinak to tady jako normálně úplně rozsvícený díl, ale je to crazy takhle. Taková lepší atmosféra, když máš taky neoné. Je to teda, bych řekl, možná trošku těžší, ale jako jak se na to zvyknu. To já už nikdy nedošel, že ty strajky tak. Do 50 som tam hodil, no. Ty vole. Proč tam je tma, když... To ještě bude na Na začiatku, lebo... 26, 243. Jo. Vysvetlil si, že prečo bola tma? Či prečo teraz tma? Jo. Ja chcel len typek to lepšie urobiť, ale tak... Akože vyzerá to tu lepšie, ale na tom streame to nevyzerá. To je... Dobre. Leonardo? Přišel Leonardo? Crazy.
Okay, kámo, that's crazy. Tak to zapínám tryhardnou teď, když je tady tolik. Fakt, že to tam napsal. Však to je... Teď se snaží, Kubo. For you guys. Kubo, teď co to hraje proti tomu ostatnímu. To není dobrý začátek. Že jo, tohle psal Leonard. What? Aha. Řekl jsem for you guys a zrovna jsem to úplně vysral. Děkujem. Nice. Jen tady dál, Ještě jeden. Máš tady jenom kluky zatím. No však většinou stojí kluci, čo nasledujú. A okrem teba ešte, no. Ešte tu chodí jedna Vierka, sa volá, čo hráme, ale keď väčšinou hráme CS-ku, tak je to. A väčšinou je to chlapská kultúra. Nice! No dajte tak prajem, proste. Já jsem jí ale kámo psal, ale ona prostě... Já už ani nevím, co napsal. Ona jako, že ať ti ten stream dám, ne? Jsem to napsal. A to nechodí, víš co, já jsem šáj, kámo. Ona napsal, že tak já nepřijde, jsem jako napsal, že čeho nepřijde teda, ale od té doby, kámo, těžký ignore, guys. Těžký, co? Těžký ignore, dáváš ignore? Ani kuchárku? Nice. To má si dohnat. To je prostě nejlepší. Už teď jedu bomby. Go to it. V do chatu. To dělám pro vás. Vamos, bro. Docela dost, 69. To tam taky trojelníku poskládat. Jo, trohelníku, no. Nežalíš náhodou, že Kuba má so mnou date? Jo, vedu. Jeden strach. To jsem čekal, že zbourá všechno. Zatím je Saš. Pěkně. Víte, co si úplně ráno vzpomněl?
Jak jsem ti říkal o to busu, že to jede to jako docela brzo, tak jsem si že jakoby ten tuhej, že jede z té zkratky, když to popátí. Aha, no tak dobré, tak To je za hodinu, no. Za hodinu? Za hodinu to jede. Kolik to je čas? Teď je půl čtvrtý, Aha. pátý. To je ten poslední už. Jo. OK, dobré. Takže, jestli házet domů, tak. Jo, tak to je hodně. No naštěstí z té zkratky už je to díky vážně. Když právě odsaď do té zkratky, je to docela rád. Taký 20 minút písalo, no. Je to? Taký 20 minút to písalo, že jo. Dobre, však v pohode, ešte polhoďku ešte zahráme a polhoďka to tak. Tak to si vyhrál teda už. No, ľahko by sa to hodí, proste. Jo, teď to jde, teď to jde. Zdal všechny? Je to stovka, no ale... Jo, spare to je, když, tak spare je to, když to dáš na ten druhý pokus. Jeba. Uncara fan prostě. Ale já jsem to sebe, jste tam dal takovou tu svojí mordu. Jo, to jsem možná, ale... Tak tam bližšie. Trošku bližšie. Tak poď. Jo. Tak to nevím, jestli bude. A tak. OK, skóre. Vyhral si, 121 máš. Jo, 121. Nice. Ty. Gold. Máme ještě jednu hru? Povedz? Já asi ne. No, Jo. já mám. Já mám. 121. Ty vole, ty vole. O dva teda. O dva, no, o dva. Děkuji. Ty kokos. Brutál. Kuba to vyhrál, no. Takže 3-1 na výhrek. Tak krásně vyhrál, jo. 3-1. Last game. Okay, dobrá, ale. Hele, jak se to říká, poslední hra, kdo vyhraje, tak vyhrál, jste všechno. Profo, tady máš na nohu. To byla zadasta. Jako ruce neumí taky. To záda hrozně bolí. To prostě staré. Ještě masáž, no. Nice. A škoda. No to vyzeralo, že jde na střed, ale nešlo. Zatočil. A škoda. Asi začínáš jak předtím.
Jo, aby se to vyšlo. Já ani nepotřebuji. Těž asi. Chci to napít na hejza. Nice. Tak čeho jsem dodal 6? 1. Teď to začíná jako... My trolíme určitě, jo? Jako to není skillish, jo? To je... Oni by byli dobrý, kdyby cházeli z doprava. Dobrý. Věřil jsem to. Ale na levou. Čekaj, to jsou to naše cíle. Na to levo. Zkouší levou. Jak to... Už jsem chtěl něco dělat. Jakoby dáš jedno nedal. Nebo... Abičko, vedeš, to dobrý. Jedna, jo. Nebo dva, já nevím. Jo, asi, jo, jedna. Lebo, leva. A máš to jaký trefík ještě. Jo. Lebo. Leva. Ale přijde mi, že u té doby, co jsem přestával ze 114, tak mi to nelíp. Kdyby byly 11 a 10. Máš dělat, jo? Tak. A je žlábek. Je tam žlábek. Koukej, kolik máme dohromady. Jo. Ještě nejsem to takhle. No, už to posetlo, už to je lepší. Lepší asi kvalita. Pozri, keď tam postavil. Jo, jo. Však nezrní. Jo, je to. Jo.
Máš? Co? 11. 11:10, no. Je to nezvyk, je to nezvyk. Jo, trošku. Jo, už to se pojde, no. Škoda. Je to tady vypadlo, ne? No, tak co byla minus. Já už to tady nedám. Až teď mi odepsala, kámo. Že obědvala. Tady všechno vlastně ještě je. Ty si můžeš nějak čekovat, kde já nebo ne? To telefoně úplně nemám. No právě, když je konec sedneš, tak ti to akorát mizí ty věci. Nevím. Ne, já si myslím, že ne. Na Twitchi to bylo pěkně vidět, ale já to nevím vůbec najít na tom, na Kipu. Teď jsem to cítila, na konci mi to odtělo do boku, úplně jsem to cítil. Strike, a tam je to vidí strike prostě. OK, tak to dělej. Buď hodit úplně hovno, to jim strike. Jo, no, vlastně to to ukáže. Třeba tam je úplný šít, alebo tam dám Kuba na světle. No je to lepší už. Tak budeš mít. Asi. Ale ty musíš dát špatnýho. No je to lepší, už to ten týpek zrušil, no. Jak to popadalo? Je dobrý, už mi to nejde. Ale jako já vymyslel to jedno konkrétní techniku, ale teď mi to nejde. On se umíme z toho. Jo. Kuba na světle, ať se to bych to dělal, co? Teď na světle budu vypadat down. Waiting. Tohle. Aspoň to řeknu, ty jsi chtěl. Vykladá ten metr. 62. To jsou moje backové, jo? Nechci pojď se back. Nice. A jedna musí být větší než druhá, ale tak nevím. Že? Jedna musí být větší než druhá. No když nemáš rovnaké, tak to je znamená nějaký problém. Nejsi čekal. Jak se zatvorilo? Jakože konec? To se zase... Si nám... Si ti lagna prostě. Fakt? Jo. Pýtaš se ho na to?
Kubo to pojebal. Klasicky jsem všechno rozbil. Ale podľa toho vieme presne, jak dlho hráme už. Tak jo. Tak až teď. Tak až teď. V začiatku to vyzeralo moc dobré. Jo. Vždycky to začátku padne. Musíme tam ty koule kopnout, tak fotbal. No musíš, jestli nechceš dohnat. To je jasný. A ty? Já si mě z toho padnou docela. No, musíme lopaty, nejde nic. 60 kilo? 59. Tam tady prostě máte jako důkaz toho, že padovek má rád 69 kilo. Jo, je to tak. Pochádzal z generácie, keď nebolo populárna 69. Tak poď, Kubo. Oh shit. Teď přijde ta hora. Teraz príde Aura, no poď. Vole. To má mega aura. Už to ještě přiblížil. No. GG, asi konec, ne? Jo. Musíme končiť. A bylo to moc fajn. A to jsme odehráli rychle tohle. Odehrali jsme to velmi rychle, já jsem si vyhrál, takže 4-2. Let's go. 4-2 win, let's go. Ach jaj. No dobré, tak já se lučím. Díky Mějte Kubo, se, mějte za se. krásný date. Čau, čau. Pegar Subaru.